jsem Maki a vítám se další Roboxu s Vendou. Jo, čau. A dneska tady máme pick-up door a budeme tady otvírat dveře, jo. Strašně těžká hra, jo. No, jakoby jo, v podstatě, když vybereš špatný, tak si vřítím. No, ale víš, že jako před náma jsou lidi, takže vlastně víme, jaký dveře máme otevřít. No jasně, ale tak to nikdy takže nemusí víme, být. Že tyhle ty... Jaký? Já bych řekla, že jednička teda. No, ale on říká, že dvojka je správná cesta. Takže... Klikni dvojku. Já si myslím, že jednička, protože se dostaneš dál, že jo? No, jsme na jedničce a on říká, furt dej dvojku. Dvojku bych nechtěla, sakra. Já to viděla ty lidi, že to... Počkej, tady jako budu mi skákat. No to je prostě obíčko, že vždycky tam máš něco dál, jako něco jiného i. Aha, já myslím, jako, že budeme jenom otvírat dveře. No ne. OK. Sakra. Pozor, teď si máme vybrat z těch tří dveří, takže jaký, Maki? Radikál otevřel tamhle, to vypadá jako, že jsou špatný, vidíš to tam sama. Tak že já jdu tyhle ty. Já jdu tyhle veprostřed, ty jsou taky špatný, podle mě. Tyhle jsou taky červený. WTF, jsou všechny stejný. To je jedno, já bych to zmáčknul. Tak já jdu prostředkem, jo? Vlastně do toho červeného. Fuck. Oh. Co jsi tam měla ty? Tam krásná tetička, Granny. Já tam měl Pennywise. Tak dobrý, tak... Vždycky se to teda objeví jako nějaká tohle příčka, to po mně šlo, jo? Tohle po mně šlo. Ale je nádherná. Hnusný. To je pěkná, ne? Celkem dobrá baseballka, teda jako nejsem ní... Do... Ježišmarja. Nechci nic říkat, ale trochu mi to připomíná ten její obličej z jednoho hororu. Do prčic! Z jednoho hororu a je to fakt nechutný. A jaký hororu? Říkat to nemůžu, protože fakt je to hnusný. Dobře. Ale my se na něj klidně můžeme kouknout, protože se chci na něj podívat. Ale to jo. Je dobrý, to je ne, dobrý. Ale jo. Řekni Markovi. To byl druhá možnost. Dobrý, jdem dál. Tady dál obíčko, no. Je! Yeah. No, tak se dosekej. Který dveře? Typu trojku. Ježíš, zase musím přes tu Granny zás, ježišmarja. Musíš znovu přes tu tu? Přes co? Ne, přes tu Granny. Ježišmarja, a to je otravný. Jaj, tyjo, já tady si na to počkám, že mě zajímá, jaký dveře dáš. Bože. Ano, voláš mě k sobě? Ne, tebe ne. Sakra. Dobře, tak hej, a já příště. Se toho ani nedotknu a prostě chcípnu, co to je. Asi se z toho dotkl neviditelnou nohou. No, zase nic. WTF? Tak to přeskakej, já stejně budu čekat, neboj. Už jsem tu. A smělý. Jsou tady další dveře a Maki už se zívá? Jo. Pěkně. Ježišmarja, já jsem neotevřel ještě ani jedny dveře, přišla holka, otevřela jedničku a tam najednou se někdo objevil. Ne, jo. Nech mě bejt! A počkej, ale z každých dveří se tam něco objeví. No, já jsem, ty jsi tě neposlouchal, viď? No. No, já jsem říkala, Vendovi, než tady vždycky skákal, tak to neslyšel, tak já jsem šla totiž těma dveřma, že to jste viděli, a tam se nic neobjevilo, pak tam šel kluk a tam se mu objevil týpek. Aha. Takže asi prostě musel si prostě si zdát jako svoje dveře, které byly zrovna v tu chvíli jako správně. Jo. Jo, teď máme vybrat správnou jako celu, chápu to dobře? Nevím. Jsem třeba těma dveřmama? Třeba. Pojďme zkusit, schválně. Jej! Hej, dobře, já... Ale to by mohlo být 6 možných cest a ty si vybrala všechny správný. Počkej, Maki. Počkej, jenom to dojdu, protože nevím, co... Jo, myslela jsem si to. To padá, no. Já pojďme, proč nemůžu za tebou? Proto jsem nechtěla zastavovat, že jo. Počkej, a teďko tady máme 8 dveří, to si děláš legraci, ne? Typuju vpravo... Já jdu tyhle, počkej. Já tyhle ty. Vypadá jako tam... sympaticky, hezky. A já tam mám otazník. Já taky. Mám otevřít. Co to je? Na těch dveřích. MC rovná MC na druhou. Jo? Počkej, ale proč já zase teďko portnu? Musíme najít správný dveře. Vaše jsme si typli ty, co... jsou portálem k sobě. Je to fakt divný. A mě přijde, jako kdyby to portálově... Zase je to samý.
WTF, tak já nevím, asi budeme procházet po stěle. Našla jsem je. Jo? Jo. Počkej, tak otevřu. To byl zase E rovná se MC? Jo, ooo. Hej, dobře, a vidíte, já jsem věděla, že to budou ty předposlední, ale nevěděla jsem na jaký straně. Tohle je dost divný ksicht, takový dost psycho-ksicht. Řekla bych, že potřebuje nějakýho psychouše. No. Dobře, tak teďko procházíme tady Baldim. Počkej. Dobrý. Dobrý. Teďko. Se s náma hejíme ještě na strany. A pojď, dobrý. Piggy jsme taky prošli. Tak co je tady? Ježišmarja, jsou všechny taky dveře. Tam je jedna, dvě, tam tři. Proč tam jsou, tyhle ty jsou zelený? Tady dole. Nevím, ale máme najít klíč. Klíč? Jo. Ah, to je klíč? To je koupelna. Tak mám klíč? Já taky, otevři dveře. Že já to nehraju, tyjo, sama. To mě by to tak dobře šlo. No, jakože jo. He, mám zatím dobrý čuch na dveře, jo. Dobrý čuch? Dobrý čuch ale na dveře, počkej, proč mi to nejde? Vzal jsi ten klíč? No nevzal, protože jsi mi ho vzala ty. On tam najednou potom nebyl, víš, jo, aha, já až teprve teď ho můžu taky sebrat, to si děláš legraci. Jaj, taky to dobrý čuch na dveře a momentálně mám totálně ucpaný nos, takže nevím, co cítím, ale dveře to nebudou. To bude určitě smrad vodmi. Ne, dneska ne. Dobře, okay, tady tak jsou nějaký pneumatiky. Aha, jeď. Dobrý. Vyhni se pneumatice. Vyhni se pneumatice, dobrá hra, vyhni se pneumatice. A potřebuju se vysmrkat. No, ven do který dveře si teďka vybereš? Já právě vůbec nevím, ale zkusíme třeba teďko ty vpravo, schválně. Ježiš, hele, tma. Tam nejdu. Já můžu zpátky, dobrý. Tam je. Já zpátky nemůžu! Dobře, asi jsem měla skočit a pak jít. Já jsem zpátky, aha, takže tam ty dveře byly správný, co jsem měl ty první? No, ty prostřední. Aha, tak ty taky ne. Sakra, tak to byly pak asi ty vpravo. Ty na straně, no? Momentálně jsem umřela, i když ke mně on nešel, jo, divný, ne? Já jsem si právě myslel, že tohleto je právě špatný, víš? Aha, no tak to bylo správně, jeli to. A tak jako kdo to má vědět, když tam jsou samý takový hnusný jako ksichty, že jo? No já si nikdo se nedivím, že takový to nejvíc, co je vlastně v těch ostatních. Ono se to propadá? Ne, ono se to jenom posune do... Ježišmarja, no nic. Nevím, jaký divný, jak se to hejbe. Ono se to jako s tebou jenom jako, že jako ty to zatížíš, tak to s tebou sjede dolů, ale nejde to pod to. Jo. To bylo takový děsivý, co si budem. Ježiš, tady jsou takový dva výtahy. Ne, kurňa. Aha, to nejsou, jo, jsou to výtahy. Kam jsi šel? Doprava, doleva, rovně. Nikam, já jsem neskočil ten poslední jump, protože to bylo dole. Protože těžká maky to zatížila a já jsem tam nemohl vyskočit. Já jedu dolů, to je dobře, sakra, to je špatně. Ne, počkej, ty máš vlastně výtah, jo? Piggy. Mhm, dobře, tak jaký jsi šla? Slenderman. Šla jsem prostředím. Aha, tak já jdu doprava, jo? Pennywise? Ježiši, a co je tohleto? Ne, po mně jde sirena! Teda... Já tady mám Baldyho. Sírovej had, pardon, to byl. Kam jsi šel doprava? Jo. Šel jsi doprava? Tady mám Slendermana, jo, doprava jsem šel. Tak já jdu doleva. Pennywise? Ne, tak mě zabil Pennywise. Takže doleva. Jo. Ty jsi šla doprava? Ne, doleva. Okej. Podle mě ty vlevo by to měly být, no. No, počkej, uvidíme, zatím jenom správně dolů, stále dolů. Sírovej had. Sírovej had? Sírovej had. Nějaká Karen se psem. Karen! Tohle nevím, kdo je. A tady je fakt temná ulička, ne, je to správně. Ježiš, sírovej. Já nevím, já jsem v B5 teprve, teď mám tu Karen. Kurňa, nevím, kolik je těch, jo, nevím, dobrý. Kdo je Karen? Já nevím, kdo je Karen. Nevím, naštvaná přítelkyně se psem. Lidi, napište, kdo je Karen. Napiš to schválně do komentářů, děkujem. Karen. Teďka je taky krásný dveře, 1, 2, 3. Vybírám si tebe, modrý. Červený. Já modrý. Díra dolů. Dobře, já mám taky díru dolů, tak uvidíme schválně. Padám fakt hodně dolů. Jo, já taky, to je divný. Ne,
Nesmím se hýbat. Jej, mám to. Do prostě jsi mě zabila. Červená byla správně. Nic jsem se nehejbala. To je pěkně nefér. Měla jsem tam cukr kávu. Takže červená, prosím, jo? Jo, šla jsem do červený. Velmi dobré. Jo, už tam budu, jestli teďka chcípnu. Jo, dobrý, máš štěstí. No, a teďko... Doprava. No. Dobře, tak zkusíme vpravo. Ne, běž si do svých dveří. Ne. O, jeme jsme ve finále. Fak, oby. Takže tady to, tady to můžete jet i jako... Na čas. Na čas. Teoreticky, když si napíšete všechny... všechny jako dveře, které by to mohly být, tak to je celkem dobrý, ne? Jako jo, no to pak jedeš prostě try hard. Je, hele, pojď sem ještě. A wuuu. Do Freddyho. Počkej, on mi to někam portlo. To nebyl dobrý nápad. A mě to portlo, počkej, mě se furt dostat načítá. Mě taky. No nic, já to tady asi ukončím. Portla to nevím, kam. Ježišmarja, ok, vendom. Doufám, že se vám to líbilo. Můžete zkusit ty dveře jako tryhard a zkusit nejlepší část. A my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.